Dobrý den přeji. Nejen na Ukrajině, ale také v Japonsku se tento týden děly a dějí věci. Nejenže tam dorazil tajfun a po tropické bouři Nanmadol zůstalo v zemi přes 100 000 domácností bez proudu, ale japonská vláda začala včera intervenovat na devizových trzích na obranu domácí měny, která vytrvale oslabuje. K americkému dolaru za poslední rok ztratila asi 30% hodnoty. Země se chystá na státní pohřeb expremiéra Shinzo Abeho, který byl zavražděn na začátku července. Klesá popularita současného premiéra Kishidy, no a to vše se odehrává na pozadí velkého napětí kolem Tchajvanu a nové jaderné mocnosti KLDR. Hostem dnešní Osobnosti Plus je proto ekonom a japanolog, od letoška také nositel řádu Vycházejícího slunce se zlatými paprsky a rozetou, člen celé řady redakčních rad i mezinárodních boardů vědeckých časopisů, docent inženýr Jan Sýkora z Ústavu asijských studií Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A příjemný poslech přeje Lucie Vopálenská. Osobnost Plus. Vy jste ekonom, pane Sýkoro, povězte mi jednoduše, jako laikovi, co se to děje s japonským jenem, proč tolik klesá, když roční míra inflace je v Japonsku oproti jiným zemím pořád relativně nízká. No, ať jsem ekonom, tak bezprostředně čistě ekonomické záležitosti nesleduji. Nicméně odpověď na vaši otázku je poměrně složitá, protože Japonsko se v posledních desetiletích potýká s celou řadou ekonomických, sociálních a politických krizí a to všechno se samozřejmě promítá do důvěry v japonský jen a v japonskou ekonomiku jako takovou. Ta poslední intervence byla pozoruhodná tím, že byla velice masivní. Kdybychom se podívali zpětně, tak japonská centrální banka opakovaně intervenovala ve prospěch tedy jenu, ale takhle velkou intervenci jsme za posledních, řekněme, 10 let neviděli. Věští to tedy nějaké větší problémy japonské ekonomiky? Jak je na tom hospodářství? Já osobně se domnívám, že se jedná spíše o nešťastnou souhru celé řady faktorů, které se bohužel prostě protly v jednom jediném okamžiku. Tím hlavním asi důvodem je energetická nestabilita, protože ta diskuze o určité citlivosti na nedostatek energetických zdrojů se nevede jenom v našem evropském prostoru, ale samozřejmě v Japonsku, které nemá téměř žádné energetické zdroje a po té nešťastné události ve Fukušimě v roce 2011 muselo částečně omezit i Japonsko muselo ustoupit částečně od jaderné energetiky. Takže ten současný vývoj nejenom tedy na Ukrajině, v Evropě, ale celosvětově se myslím dotýká Japonska více, než si vůbec dovedeme představit. Atentát na ex-premiéra Shinzo Abeho se odehrál na začátku července. Teď máme skoro konec září a stále se v Japonsku řeší jeho dopady. To soukromé rozloučení s politikem se uskutečnilo 12. července, ale, a to mě docela překvapilo, státní pohřeb se má konat až za 4 dny, 27. září. Proč s takovým zpožděním? Domnívám se, že tím hlavním důvodem je velká kontroverze. Zda vůbec pořádat, organizovat státní pohřeb, protože se jedná samozřejmě o bývalého vysokého politika. Nicméně je to bývalý politik. A je to vlastně představitel výkonné moci. Kdyby se jednalo o příslušníka císařského rodu, tak chápu, nebo rodiny, tak chápu, že ten státní pohřeb byl automatický. Ale Japonci dnes i obyčejní lidé se začínají ptát, proč bývalý politik jedné politické strany má mít takovéto pocty a v neposlední řadě je a to jiný především. Ne? Jiní ne? Ano, a jiní ne, ale v neposlední řadě je to především otázka ekonomická, protože ten státní pohřeb představuje obrovské zatížení pro státní pokladnu a právě s ohledem na tu první otázku, s jakými problémy se Japonsko potýká, jakým nebezpečím dnes hrozbá musí čelit, tak celá řada Japonců vlastně protestuje proti tomuto způsobu rozloučení.
Já ještě dodám, že poblíž úřadu japonského premiéra se tento týden ve středu ráno pokusil upálit muž a jak píší agentury, zřejmě tak protestoval právě proti státnímu pohřbu bývalého premiéra. Podle agentury Kyodo s touto formou rozloučení nesouhlasí téměř 61% Japonců. Přesto se ten pohřeb tedy konat bude. Dá se očekávat. Církev sjednocení, to jsou takzvaní můnisté, vzniknuvší v Koreji, včera oznámila, že zpřísní kontrolu nad dary, které dostává od věřících. Proč o tom mluvím? Muž, kterého japonské úřady viní z útoku na Abeho, uvedl, že toho politika zastřelil, neb se domníval, že má s touto náboženskou skupinou blízké vztahy. Ten atentátník se chtěl pomstit za to, že jeho matka darovala můnistům této církve v přepočtu zhruba 17 milionů korun, čímž zrujnovala de facto svou rodinu. Ovšem mně přijde zajímavé hlavně, že za svoje spojení s touto církví se omluvil i současný japonský premiér Kishida a slíbil, že s ní své vazby přeruší. Proč tak učinil? Japonská ústava zakazuje jakékoliv, nebo neumožňuje jakékoliv propojení mezi politickou rovinou a náboženskými skupinami. Ono je to, takovéto pojetí bylo reakcí na tu první japonskou ústavu předválečnou, kde naopak císař byl nejenom tedy nejvyšším představitelem tedy státu, ale zároveň byl i nejvyšším představitelem té duchovní moci. Čili ve snaze oddělit tu rovinu tedy duchovní a politickou, tak ta nová ústava zakazuje jakékoliv propojení. Nicméně je pravdou, že určité vztahy tady jsou, ať je to v podobě tedy těchto darů, a nebo možná i nepřímého propojení, například druhý koaliční partner současné vlády, strana Komeito, je vlastně nepřímo napojena na společnost Soka Gakkai, což je tedy náboženské sdružení, které si víceméně založilo tuto stranu nepřímo jako svoji politickou platformu nebo prostor pro prosazování svých osobních zájmů. Takže se hledají samozřejmě různé cestičky, jak tento zákaz obejít. Tak určitě Japonsko ctí svobodu náboženství, ne? Samozřejmě, to je něco jiného. Jo? Náboženská svoboda a pronikání náboženských skupin do politického života, to jsou dvě zcela oddělené sféry. Ale myslím si, že ta diskuze o tomto propojení velice silně akcelerovala po roce 1995, po tom známém incidentu, který vyvolala sekta Om Shinrikyo, o tom sarinovém útoku, o kterém se později ukázalo, že vlastně to byl regulérní pokus o státní převrat, protože ta sekta nebyla jenom náboženskou sektu, ale měla připravené paralelní politické struktury, které by byly připraveny okamžitě převzít moc. No a jestliže se premiér Kishida omluvil a slíbil, že z církví sjednocení vlastně přeruší nějak své vazby, nebo nevím přes jak to řekl, tak jak to vůbec je reálně s mocí této církve, s jejím navázáním na současnou vládu? Je víc ministrů japonského kabinetu, kteří jsou současně podporovateli církve sjednocení? Já popravdě řečeno neznám detaily, ale pokud vím, tak bývalý premiér Abe nebyl navázán na tuto stranu jenom jako fyzická osoba, ale zároveň jako představitel té politické strany. Takže tady, pokud se omlouvá dnes premiér a předseda liberálně demokratické strany pan Kishida, tak spíše se omlouvá za spojení mezi politickou stranou a náboženským sdružením nebo náboženskou skupinou, než že by to byla otázka nějaké osobní zodpovědnosti. A tohle by bylo možné přenést asi na další ministry současné vlády. Říká japanolog a ekonom Jan Sýkora, který je hostem dnešní páteční Osobnosti Plus. Přejdeme k mezinárodní úrovni, která je možná teď z našeho pohledu ještě podstatnější. V nepřímé souvislosti s ruskou invazí na Ukrajinu, ale asi nejen kvůli tomu, přituhlo dozajista také v Indopacifiku. Čínské manévry kolem Tchaj-wanu nabyly na intenzitě a KLDR se nově prohlásila za jadernou mocnost de facto, která už nebude vyjednávat o jaderném odzbrojení. Nakolik se podle vás v regionu zvýšilo riziko otevřeného a nějakého většího vojenského konfliktu?
Nejsem bezpečnostní analytik, ale domnívám se, že samozřejmě zvýšilo se tím, jak se zvyšuje tedy objem těch rizikových faktorů, ale osobně se domnívám, že nebezpečí otevřeného konfliktu bezprostředně nehrozí. Že proč se to domníváte? Například, když jste zmiňovala ty manévry čínských ozbrojených sil u Tajvanu, ona jako tyto aktivity musíme chápat v kontextu dalších událostí a byla to do jisté míry reakce na návštěvu těch nejvyšších amerických představitelů na Tajvanu, takže to Čína nemohla nechat jaksi bez odezvy. Takže ona na to reagovala tedy tou demonstrací síly. Ale myslím si, že si všichni uvědomují, zejména Čína si uvědomuje, jaksi tu jemnou zranitelnost té rovnováhy v Indo-Pacifickém bazénu. A když se podíváte na postoj Číny například k konfliktu na Ukrajině, kdy vyzývá obě dvě strany vlastně k nějaké dohodě, k rozvážnosti, k uklidnění té situace, tak pokud by došlo k destabilizaci té oblasti nebo subregionu Východní Asie nebo celého tedy Indo-Pacifiku, tak si myslím, že by to byla především Čína jako první, která by pocítila negativní dopady této nestability na svou ekonomiku. Jinými slovy, Čína tedy nemá zájem o to, aby se v Indo-Pacifiku rozhořel nějaký konflikt a nechce přidávat do ohně, ano? Myslím si, že ona chce udržovat to trvalé napětí. Ale nedomnívám se, že by bezprostředně to napětí překročilo tu kritickou hranici a vyústilo tedy v nějaký skutečně velký otevřený konflikt, kde by proti sobě stáli ti hlavní aktéři, kteří tedy jsou do tohoto v tomto regionu vlastně zapojeni. No a v této souvislosti tedy, když jste zmiňoval, že ty čínské manévry kolem Tajvanu byly reakcí na návštěvu Nancy Pelosi, tak myslíte, že to bylo rozumné od Spojených států toto udělat? Já se trošku, teď si dovolím trošku vulgarizovat ten problém, ale ono je to trošinku jako když se dva kluci nebo skupina kluků na písku přetahuje, kdo tedy je větší kaprňák. A samozřejmě ona to trošku to byl takový truc i zase ze strany Spojených států amerických. Ukázat, že vlastně si mohou, že jsou jaksi soběstační, že jsou samostatní a mohou si vlastně dělat, co chtějí. Myslím si, že je to skutečně takové spíše demonstrativní vzájemné přetahování a všichni si uvědomují, tedy co by nastalo, kdyby skutečně jedné z těch stran povolili ty nervy. Co by nastalo? Zaprvé by to znamenalo obrovskou destabilitu celého indopacifického regionu. A když si uvědomíme, že v současné době je to prostor, ve kterém se koncentruje největší část světové ekonomiky, světové dopravy, výzkumu, tak by to působilo celosvětový dopad. Já si myslím, že to není žádné, nebyla by oblast, které by se destabilizace tohoto regionu vlastně vyhnula. Dá se tedy předpokládat, že k invazi Pekingu na Tajvan nedojde, pokud k tomu Čína nebude dotlačena, řekněme, nebo nebude to vnímat jako, že je k tomu dotlačena? Já ještě jednou musím zopakovat, že nejsem tedy bezpečnostní analytik, takže neznám všechna zákoutí a zákulisí, ale domnívám se, že k tomu skutečně v nejbližší době nedojde. Co znamená ten zvýšený tlak Číny na Tchaj-wan pro Japonsko? Japonsko má na svém území americké základny, čili v případě nějakého otevřeného vojenského konfliktu by bylo Japonsko přímo ohrožené? Dá se to tak říct, ale to je třeba jeden z těch důvodů, který jsem zmiňoval, že tady ten otevřený konflikt je velice nepravděpodobný, protože Japonsko sice má jenom pětinový objem tedy toho zbrojního potenciálu ve srovnání s Čínou, ale má za sebou ten obrovský vlastně tu obrovskou váhu Spojených států amerických. Takže se nedomnívám, že by v tomto ohledu si Čína vlastně zase troufla na nějaký otevřený konflikt. A když bychom se podívali třeba na aktivity Severní Koreje, která, jak jste správně říkala, se prohlásila za jadernou mocnost, tak Japonsko má trvalé problémy s tím, že ty balistické rakety prolétávají buď v těsné blízkosti, nebo přímo nad severním, většinou v severních oblastech Japonska. Ale opět si myslím, že je to spíše demonstrace síly a snaha spíše získat nějaké ekonomické výhody a nějakou
nějakou ekonomickou podporu, protože ten korejský režim v okamžiku, kdy naráží prostě na své zdroje, prostě na své omezení, tak vždycky vyvolá nějaký takovýto zdánlivý konflikt a očekává, že vlastně bude výměnou za zmírnění toho napětí, mu budou poskytnuté ekonomické, buď budou uvolněny ekonomické sankce, nebo naopak dostane nějakou humanitární pomoc a podobně. No nahání dnes v regionu větší strach Čína nebo KLDR? Myslím těm zemím, které, jak si my vnímáme odsud jako demokratické, jako zpřátelené. KLDR je asi nevyzpytatelnou zemí a teď, když se nově stala jaderným státem, plyne z toho nějaká změna? Domnívám se, že pokud by KLDR opravdu začala tímto způsobem vlastně vystrkovat růžky, tak byli by to především ti hlavní aktéři Čína a Rusko, kteří by se snažili tu Severní Koreu uklidnit. Protože se domnívám, že nikdo, ani Čína, ani Rusko a samozřejmě ani Japonsko si nepřeje destabilizaci i třeba vnitřních poměrů v Severní Koreji. Samozřejmě nelze vynechat Jižní Koreu, protože ta destabilizace i třeba jenom vnitřních poměrů v Číně, v Severní Koreji, by se odrazila na situaci tedy u těch svých nejbližších sousedů. Pokud by došlo třeba k nějakým otřesům politickým v Severní Koreji, tak se dá očekávat masivní odliv nebo příliv emigrantů do okolních zemí. Čína by měla obrovské problémy na korejsko-čínských hranicích. Takže myslím si, že všichni se budou snažit vlastně udržovat, jak jsem říkal, to napětí, aby nikdo neustoupil, aby nikdo neukázal, že je slabý, ale zároveň se budou snažit vlastně vyvažovat tyhle vztahy tak, aby nedošlo k nějakému skutečně otevřenému konfliktu. Jan Sýkora, japanolog, je hostem dnešní Osobnosti Plus. Vy jste zmínil Jižní Koreu, já chci zmínit aktualitu. Včera se sešli jihokorejský prezident a japonský premiér na okraj zasedání Valného shromáždění OSN a shodli se, že je potřeba obnovit dobré vztahy. To je, myslím, docela důležitá zpráva, protože ty vztahy jsou velmi komplikované a dosti špatné dlouhou dobu. Japonsko Koreu okupovalo 1910 až 45. Blízká se teď na lepší časy podle vás právě kvůli hrozbě války v regionu, kvůli tomu napětí a kvůli společným nepřátelům, což řekněme jsou Čína a KLDR, a společným přátelům, hlavně tedy Spojeným státům? Jakou roli Spojené státy hrají v tom zbližování Japonska a Jižní Koreji? Korejsko-japonské vztahy jsou velice komplikované. Oni jsou zatíženy celou řadou historických zkušeností vzájemných. A já bych řekl, že Japonsko a Korea jsou země, které vlastně nemohou bez sebe žít. Když se podíváme skutečně do dávné historie, tak většina té čínské civilizace, ze které Japonsko čerpalo tedy svou inspiraci, tak tyto informace a tyto znalosti šly přes Koreu. Takže v tomto ohledu ta Korea sehrála obrovskou roli, význam, má obrovský význam pro to, jak dneska Japonsko vypadá. Ale zároveň Japonsko se vůči Koreji snažilo vždycky vymezovat jako, nechci říct vyloženě natřezená země, ale jako země samostatná, zatímco ta Korea byla vždy pod větším vlivem tedy Číny. A právě to japonsko-čínské soupeření se vlastně odrazilo a odehrávalo na území Koreji, protože i vlastně japonsko-čínská válka v letech 1894 a 1895 jejím primárním problémem bylo soupeření, kdo bude mít větší vliv v Koreji. Takže ty země spolu ekonomicky jsou konkurenti, ale zároveň se bez sebe neobejdou, protože ta propojenost ekonomik, zejména mezi korejskou a japonskou, je poměrně vysoká. A myslím si, že to zbližování, nebo to, co jste zmínila, tak je snaha, nebo jeden ze způsobů, jak překonat právě ty historické animozity a jak se vyrovnat tedy s tou historickou pamětí. Může se to povést, jsou třeba společnosti k tomu naladěné, v Jižní Koreji třeba, kde stále vnímají určitě úkorně například zneužívání korejských žen, asi 200 tisíc, které museli pracovat jako prostitutky pro japonské vojáky a tak dále. Tokio říká, že vlastně se omluvilo a odškodnilo je.
Víte, ono je to podobné jako třeba vyrovnání mezi Německem a Českem, nebo Československem, nebo Německem a Polskem. Samozřejmě určité hluboké křivdy na osobní úrovni přetrvávají, ale ten společný zájem nakonec vedl v té Evropě k tomu vzájemnému vyrovnání a usmíření. A myslím si, že něco podobného je možné i mezi Japonskem a Koreou a máme už celou řadu důkazů nebo dokladů, že se tyto kroky vlastně dějí a dějí se úspěšně. Říká Jan Sýkora, host dnešní Osobnosti Plus. Přejdeme teď k osobní kapitole. Vy jste nejprve vystudoval ekonomii, pak jste se po revoluci už co by znalý japonštiny dostal na studia do Sagi, říkám-li to správně, na ostrov Kyushu. Paleografie a diplomatika. To je kromě jiného váš obor, který jste přednášel i na řadě nebo na několika evropských univerzitách. Jaké texty si mám pod těmito označeními představit? Paleografie, diplomatika. Diplomatika, paleografie, to jsou pomocné vědy historické, které vám zpřístupňují nebo mají zpřístupnit ty primární zdroje, které vám potom slouží k vlastnímu výzkumu. Já osobně jsem se vlastně k této oblasti nebo do této oblasti dostal, protože jsem odjel studovat do Japonska ekonomii. Také. Ale nakonec jsem zakotvil u hospodářských dějin. A pochopitelně, pokud chcete pracovat s hospodářskými dějinami, no tak musíte pracovat s primárními zdroji. Takže co konkrétně jste studoval a studujete? Na jaké úřední dokumenty, řekněme, se zaměřujete? Jedná se v podstatě o dokumenty, které nějakým způsobem se váží k hospodářské politice předmoderního Japonska, Tokugavského šogunátu, to znamená období od počátku 17. do poloviny 19. století. A pak samozřejmě... A co to konkrétně je? Protože třeba soudobí čeští historici se zabývají kolikrát třeba i účtenkami nebo smlouvami, když někdo, třeba mě napadá, Karel Čapek nakupoval nějaké rostliny, tak se prostě vytahují jeho objednávkové listy například. Tak, abyste si udělali takovou představu, už jsme se dneska dotkli měnových problémů, tak jedním z takových obrovských problémů toho předmoderního Japonska byl rozpor mezi naturální formou toho hospodářství a postupným rozvojem zbožně peněžní ekonomiky. Takže to vedlo k tomu, že pochopitelně v tehdejší Japonsko se potýkalo s vleklými měnovými krizemi, s inflací a teď vedla se i intelektuální diskuze o tom, co je vlastně zdrojem těchto jaksi nestabilit. A je zajímavé, že tehdejší intelektuálové, nebo dneska bychom řekli ekonomičtí teoretici a vědci, kteří žili v úplně jiném prostředí, potkávali se ale se stejnými ekonomickými problémy. Tak jako došli, dnes? Jako dnes, anebo jako jejich současníci. Ano. Kdybychom se podívali na Evropu 18. 19. století, tak také prostě se setkávali, objevovaly se problémy inflací a tak dále. No a je zajímavé, že ti japonští intelektuálové fakticky došli k podobným závěrům jako jejich evropští současníci. Samozřejmě zaobalení do tehdejší konfuciánské nebo neokonfuciánské terminologie. No a protože většina těchto dokumentů není v tištěné podobě, pouze v podobě tedy psané, rukopisné, tak na to, abyste s nimi mohla pracovat, tak nejprve se musíte naučit číst. No a to byl jeden z těch mých důvodů, anebo jeden z těch mých odborných zájmů během studia, tedy v Saze. Vy se do Japonska vracíte opakovaně po dobu těch 30 let. Co je podle vás takovým největším problémem současného Japonska? Už jsme tedy mluvili o té ekonomice, ale napadá mě třeba, jestliže Západ řeší krizi hodnot, týká se to Japonska, nebo co to je? Je to demografická krize, že Japonsko je země natěsnaná na malé území, nemá vlastně kam expandovat? Co to je? Kdybych měl zmínit obecný problém, tak Japonsko vlastně celými jejími dějinami té země se jako červená nit táhne schopnost nekonfliktním způsobem střebávat vnější inspirační zdroje. Já vždycky studentům přirovnávám tu zemi k pomyslné houbě, takové té mycí houbě, která když potřebuje, tak je schopna nasát vše, co prostě vidí kolem sebe. Potom se uzavře a
pomaličku vymačkává a vysává tedy a zpracovává ten obsah. V okamžiku, kdy je zcela vymačkaná, tak se opět otevře, zase nasaje a takhle se ten cyklus opakuje. Tímto způsobem například si Japonsko osvojilo čínskou kulturu a civilizaci na počátku, nebo v polovině 19. století, na počátku 20. století západní civilizaci. A to je vlastně takový životní módus Japonska. Tahle schopnost ovšem pro ní musíte mít jeden předpoklad. A to je dostatek času. Musíte mít čas na to vlastně strávit a oddělit to, co je pro vás potřebné, pragmaticky to přijmete, zapracujete do toho stávajícího korpusu a potom to, co nepotřebujete, to prostě odhodíte. A to Japonsko ten čas jaksi nemá? Od roku 1945 ta intenzita změn i ve světovém kontextu je tak rychlá, že prostě Japonsko nestačí provést tu selekci. Takže já bych řekl, že je to určitá společenská schizofrenie, která provází Japonsko od, řekněme, 50. let. A to má potom různé dopady do ekonomiky, politiky, života společnosti jako takového. A pokud bych měl zmínit nějaký konkrétní problém, tak je to nepochybně demografický problém. Ta země úžasně stárne v současné době, podíl lidí v postproduktivním věku nad 65 let se blíží ke 30%. Tak si myslíte, že každý třetí Japonec je starší 65 let. A to má neskutečné důsledky v oblasti politiky, ekonomiky, sociálních vztahů, mezigenerační solidarity. Řeknete mi velmi stručně, jak se nakládají slané švestky u Maboši? Prý to umíte. Ale úplně stručně, máme na to 10 vteřin. Otrháte švestky v nezralé podobě, prosypete je solí a necháte je odležet. Mezitím si vypěstujete červenou kopřivu šiso, tu také tímto způsobem tedy nasolíte, pak to všechno promícháte, necháte odležet, usušíte a máte umeboši. Docent inženýr Jan Sýkora z Ústavu asijských studií Filozofické fakulty Univerzity Karlovy byl dnešním hostem. Díky za to, naslyšenou. Děkuji za pozvání, naslyšenou.